Ahoj, já jsem Bartix a vítejte u dalšího mýho nového seriálu, který se bude zaměřovat na začátečníky a budeme si v něm ukazovat úplně ty nejzákladnější věci se Space Engineers. Ukážeme si, jak se dělají nějaký ty úplně základní věci a ukážeme si i třeba, jak stavit nějaký základní jakoby konstrukce, lodě nebo různý zařízení. Tato série by měla vycházet minimálně jednou týdně a budeme si v ní ukazovat od začátku nějaký všechny ty základní věci, ale rozhodl jsem se, že ne, jako jsem to dělal v Gerismonu, odpustím si jakoby to ukazování hlavního menu, nastavení a takové věci. Pokud o to bude zájem, můžeme to udělat zpětně a odpustím si i základní ovládání a tak. Na to všechno přijdete a případně já to budu říkat při těchto těch videích. V dnešním díle bych se chtěl podívat na základní věci, a to těžbu, zpracování rudy a výrobu. V podstatě ve Space Engineers, pokud hrajete survival, tak je to ten základ, co potřebujete. Všechno, co chcete vyrobit, musíte vyrobit z základních komponentů, respektive z rudy. Těch rud je tady víc druhů, v podstatě asi cirka 10 druhů, nejsem si teď jistý, ale to, jaký jsou a kolik jich je, najdete různě na Wikipediích, nebo to zjistíte přímo ve hře. Není to v podstatě příliš důležitý, kolik jich je, vždycky budete vědět, kterou potřebujete a taky prostě budete hledat. Tak, když začneme od těžby, na to, abyste mohli vyrábět, jak jsem říkal, tak potřebujete těžit prostě materiál, surovou rudu. Nejzákladnější rudou je železo, v podstatě to potřebujete úplně na všechno, takže to je takový nejdůležitější. Pokud hrajete na planetě, tak v podstatě na planetách najdete úplně všechny rudy, kromě platiny. Platina ta se potom používá v podstatě jenom na vesmírné trysky, a tu najdete pouze ve vesmíru, to znamená buď na cizích planetách, na měsících, nebo případně na vlastně jakoby těchhletích asteroidech. Těžit můžete dvěma způsoby. Ze začátku bude běžný způsob těžba pomocí vrtačky. Já tady mám tu nejlepší, ono existuje tady víc druhů nástrojů, o tom si můžeme povědět někdy příště. Vrtačku najdete v nářadí, jak vidíte, jsou tady různý jakoby kategorie, nejlepší je v podstatě tahleta, nejhorší je tahleta. Tu vrtačku, jakmile se vezmete, tak se aktivuje jakoby detektor rudy, to znamená, že vy potom na tom hadu vidíte, on je tu zrovna nějaký nepřítel, vy na tom hadu vidíte potom, kde ta ruda je, vidíte iron, platinum, že je tady v tomhletom asteroidu. Já když ho obletím z druhé strany, tady někde by měl být iron na povrchu. Samozřejmě ta ruda se může nacházet úplně jakoby uvnitř toho asteroidu, takže je potřeba vykopat. Tady to, podle té barvy to vždycky poznáte, tady to je železo. A v podstatě klasicky tím, že k tomu přiletíte a začnete vrtat, tak tyhle ty kusy, co odpadávají, je to železo, který sbíráte. To, že lítají pryč, je kvůli tomu, že jak je tady ta základna, tak je tady generátor gravitace a ten je táhne dolů, stejně jako táhne mě, když vypnu jetpack. To znamená, pokud budete někde u gravitace, budete se muset nejspíš provrtat někam dovnitř. Já to trochu zeslabím, protože si myslím, že že nebudu slyšet, když budu vrtat. Tady je to dost na hlas. Takže v podstatě tím, že budete vrtat takhle do té rudy, tak z ní odpadávají ty kusy, který vy potom jednoduše F-kem seberete. Je to základní způsob těžby, ze začátku vám nic jiného nezbyde, protože nebudete mít žádnou loď. Pokud budete hrát na survivalu a budete v podstatě začínat jakoby jenom s nějakým základem, tak vždycky budete muset ze začátku těžit takhle. Bohužel prostě tady, jak je ta gravitace, jsme otočeni zrovna proti tomu, tak ty rudy prostě vypadávají ven. Takže tady jak chytnout jakoby je těžký, když to vyvrtám trochu takhle, tak oni tady už zůstanou. To znamená, tady když potom na ní vidím, tak vidím vždycky, kolik obsahuje, takže si to krásně F-kem můžu naspírat. Ty tlačítka už se změnily, dřív se to dělalo T-čkem, dneska už se to dělá F-kem a F-kem se v podstatě dělá
dělá už prakticky cokoliv. Ta vrtačka má ještě druhý mod, který spustíte pravým tlačítkem a to dělá to, že vrtáte, ale ta ruda z toho nepadá. Používá se to hlavně na to, že buď když chcete se provrtat skrz kámen, který nechcete sbírat a nechcete, aby vám to tam lítalo všade okolo, tak vrtáte levým, pardon, tím pravým tlačítkem, a nebo případně pokud chcete prostě si vyvrtat jakoby místo, ve kterém chcete stavět, například chcete stavět základnu uvnitř asteroidu, tak se prostě tím pravým tlačítkem to vyvrtáte. Tak, to bychom měli první způsob těžby. Druhý způsob těžby už je sofistikovanější a jedná se o těžbu pomocí lodi. Tady se můžeme kouknout třeba na tuhle tu loď, která je tady v tomhle scénáři v základu, je to základní nějaká těžební loď. Když se na ní podíváme takhle nejdřív zvenku, tak vám o ní něco můžu říct. Tady to upředu jsou vrtáky. Ty se vyrobí, dají se připevnit na loď. Existují ve dvou velikostech, buď jsou teda na malý lodě, to jsou tyhle ty, nebo jsou na velký lodě. Ten vrták stačí, abyste tam měli jeden. Ten vrták má nějaký svůj inventář, když se do něj podíváme, tady se do něj dá vstoupit a vidíte, že má nějaký svůj objem. Když tam dám tohleto, tak vidím v podstatě, kolik jakoby ten objem v tom vrtáku je, kolik se tam vejde, nevím přesně, jaká je přímo ta kapacita, ale doporučuji, když tu loď stavíte, už přemýšlet nad tím a udělat v ní nějaký kargo. V podstatě to je u téhletý lodi tady vzadu a to kargo má mnohem větší kapacitu než ten vrták. Aby vám to lezlo do toho karga z toho vrtáku, musíte to mít propojen trubkama. Ty vidíte tady, vždycky poznáte podle toho světýlka žlutýho. Pokud je to světýlko nějaký jiný než žlutý, to znamená červený nebo nesvítí třeba vůbec, tak ta trubka nefunguje. Tohle to jsou v podstatě transportéry, takzvané to jsou odbočky jenom, aby to mohlo jít do více směrů. A tady to vzadu je konektor, který se ukážeme někdy příště, až se budeme věnovat transportnímu systému. Tím se to dá z lodi vykládat přímo do základu. Takže když máte takovouhle loď, máte to propojen do karga a sednete do ní a poletíte s ní, pozor, tahle ta loď jakoby není úplně ideální, tak ať si nenabouráte, tak přiletíte klasicky k asteroidu, v podstatě Gčkem si najdete blok té vrtačky, pokud tu loď máte nově postavenou, a pravým tlačítkem si ji dáte na lištu. Tady už je to udělaný, levá, pravá vrtačka, tady se dáte přepnout on-off, anebo v podstatě si to dáte jenom na tlačítko myši. Já když ty vrtačky zapnu, vidíte, že loď se třese, má málo gyroskopu a málo motorů. Takže když jsou vrtačky zapnutý, můžu pomaličku letět k asteroidu blíž. A jak vidíte, vrtáky už vrtají. Samozřejmě, čím víc vrtáků na to přiděláte, tím větší budete vrtat tu díru a tím víc rudy budete získávat. Teď vrtám jenom do kamene, to znamená, že budu získávat kámen. Když se podívám do inventáře lodi, vidím, že kámen už těžím, vidím, že tady se dostává do těch vrtaček, drill 5 a drill 4, a v podstatě automaticky se přenáší do kokpitu a konektorů, protože to jsou v podstatě první věci, které jsou jakoby v tom transportním systému na řadě. Ten konektor, pokud bude nastavený tak, že bude mít schromažďovat všechno, tady to zapnu, tak ten konektor si to potom všechno přebere a bude to ukládat do sebe. Konektor má velkou kapacitu, zase nevidíme to tady, protože jsem v kreativu, kdybychom byli v survivalu, tak vidíte přesně, kolik se do něj vejde. Jo, takže podle toho si tu loď můžete udělat tak, aby se vám do toho vešlo dost. Ta loď sama o sobě musí být vybavená tím detektorem rudy, který, když vystoupím, snad zabrzdí, který je tady. A ten umožňuje to, že i když nemáme v podstatě žádnou vrtačku v ruce, vlezeme dovnitř a je zapnutý. Tady vidíte, že je nabindovaný na pětce, pokud bychom se koukli do toho jeho nastavení, tak je tady a je zapnutý. Má on dosah 50 metrů, tak nám ukazuje tu rudu stejně, jako kdybychom měli v ruce tu vrtačku. Takže tohle to by byla těžba, je to jednoduchý. Těžbu na planetách si ukážeme nikdy jindy, protože tam je to trochu jinak. Ono totiž v podstatě
50 metrů je málo, planety jsou obrovský, takže se špatně hledá ta ruda, tam jsou potom nějaký indicie, které vám poradí, kde tu rudu najít, ale to si ukážeme v některém z příštích dílů. Já se kouknu do toho, co jsme natěžili, máme tu jenom kámen, ten nás moc nezajímá a nějaký led, který je tam v oxygen generátoru, ale to nám nějak nevadí. Druhá věc, kterou vy potřebujete udělat k tomu, abyste mohli vyrábět, je, musíte mít rafinérii. Existují dva druhy. První je oblouková pec, arc furnace, pokud hrajete v angličtině, která v podstatě je levnější na výrobu, ale dokáže zpracovávat jenom kovy. To znamená, když do ní dám železo, tak ho zpracovává bez problému. Tohleto stříbro, tak to už nebere, protože zpracovává pouze železo a ještě nějaký další základní kovy. Není to úplně důležitý, já osobně tu Arc Furnace nepoužívám, pokud opravdu nehraju survival, kde nemám vůbec žádný materiály, protože tam jakoby se to hodí, protože ona je na výrobu mnohem levnější než vlastně ta klasická pec. Ale jak říkám, zpracuje jenom úplně základní věci. Vidíte, že uran, tak... Uran, jo, to už jsou jednoty, to ne, ale když bychom se koukli, tak ona, myslím, umí zpracovávat ještě silikon a takovýhle tyhle ty základní věci, ale nejsem si tím teď úplně jistý, protože, jak říkám, vůbec to nepoužívám. Takže to asi ani jakoby nebudeme úplně nějak řešit. Každá ta pec má vždycky nějaký výstupy, tahle ta má takhle ze předu a ze zadu, který se dají použít s transportním systémem, ukážeme si za chvíli, případně v některém dalším dílu transportní systém probereme dopodrobna. Já ji teďkon vyhodím, vemu z ní to železo a koukneme se spíš na druhou variantu, a to je tohleto, to je přímo rafinérie, případně v angličtině má refinery, která už dokáže zpracovávat úplně všechno. Na výrobu je mnohem dražší, ale je, jak říkám, mnohem lepší. Sežere víc elektřiny, ale jakoby bez ní se v podstatě čas potom už neobejdete. Tady má konektor jeden nahoře, dva ze stran a jeden má dole. V podstatě pro připojení do transportního systému. Rafinérie funguje úplně normálně, přijdete k ní, otevřete, jak jsem to ukazoval předtím, má tady svůj slot, sem se dává ruda a tady vyhazuje výrobky. To znamená, dám tam třeba to stříbro a vidíte, je napájena řádně elektřinou, protože tato platforma má reaktor a začne vyrábět stříbro. Když do ní dám železo, bude vyrábět železo. Vždycky vyrábí jenom to, co je na tom prvním slotu. To znamená, že když budu chtít vyrábět spíš tohle, musím to přehodit. Jo, potom začne vyrábět dál. Rafinérie vám tedy zpracuje základní rudy a vyrobí vám z nich prostě nějaký ingoty, který vy můžete použít potom ve výrobě. Výroba se provádí pomocí assembléru, v češtině montér, který vypadá takhle, zase má nějaký konektory, má ze předu, ze zadu a tady nahoře, pak má ještě dole. A ten assembler dokáže vytvářet ty konkrétní jednotlivé prvky, které vy potřebujete k tomu, abyste mohli stavět. Když se trochu vrátíme zpátky a já si otevřu Gčkem panel nástrojů, tak a v podstatě najedu si na kteroukoliv tu věc, řekněme, že si chci udělat tu vrtačku, tak vpravo vidím, kolik to stojí různých těch materiálů. Vidím, kolik to stojí pro malou loď anebo pro velkou loď, respektive stanici, protože tam je to stejný. Vidím například pro malou loď, že to potřebuje jeden počítač, jeden motor, 4 velký ocelový trubice, 30 konstrukčních součástek a 32 ocelových plátů. Na to, abych to mohl potom svařit, což si ukážeme v jiném díle, tady se tím nebudem zabírat, tak potřebuju v podstatě vyrobit všechny tyhle ty komponenty, které k tomu potřebuju. Řekněme, že potřebuju vyrobit ocelový pláty. Přijdu k tomu assembleru, otevřu ho klasicky asi F-kem a vidím, tady má nějaký ten svůj slot. Když do něj dám železo, tak se nic neděje, protože ten assembler vyrábí pouze to, co já konkrétně zrovna v tu chvíli chci. To se řeší, já se jenom mrknu, co se tady děje. Jo, zase tu letí nějaký droni. Samozřejmě naše automatická obrana už po nich pálí, jak zbysila. Když chci vyrobit tu konkrétní věc, řeší se to tady nahoře v panelu produkce, který se otevřu a vidím tady, co všechno mohu vyrábět.
Řekněme, že potřebuji těch 32 ocelových plátů. Najdu si ocelový plát, ten je tady, kliknu, dám jeden ocelový plát do toho, do té výrobní fronty, v podstatě tím řeknu tomu assembleru, aby to začal stavět, a on, pokud má v inventáři železo, který je jediný na to potřeba, jak tady, jak vidíte tady ve skladovaném materiálu, vidíte požadované 7, dostupné 0, ono to ukazuje 0, ale jakoby máme to tam v podstatě, tak když na to kliknu, tak on to vyrobí, hodí to do svého inventáře. Když se vrátíme potom do inventáře, vidíme, že to má tady. Jo, pardon, my máme používám špatný assembler. Ten si přepneme, má to být tenhle ten. Jo, teď vidíme, že tady máme těch 1223 v tom skladu, v tom inventáři toho assembleru, to je tenhle ten. Tady v podstatě teda můžu vyrábět tyhle ty věci, které nejsou červený, tak vidím, že na ně mám materiál. To jsou věci, na které je potřeba pouze železo. Takže já si vyrobím třeba tady nějaký ty ocelové pláty, můžu s kontrolem jich vyrobit po 10, se shiftem po 100. Jo, to znamená, že jich můžu vyrobit v podstatě, kolik jich potřebuju. Když to chci zrušit, pravým tlačítkem to vyhodím. Takhle můžu vyrábět ocelové trubice, ty vnitřní pláty, prostě cokoliv, co potřebuju na to, abych mohl sestavit tu konkrétní věc. Druhá věc, co tady je, je rozebírání. V podstatě, když chci vrátit zpátky tu rudu nebo ten konkrétní jakoby už upracovaný surovinu, tak to tady můžu zase zpátky rozebrat. Nezískám z toho vždycky úplně všechno, z čeho jsem to postavil. Jo. Je tam nějaký odpad. Tak, vrátíme se zpátky do sestavování a ještě se koukneme, co jsou tady ty záložky. Kromě toho, tohle to bude to používat úplně nejčastěji. To jsou klasické prostě výrobní komponenty. Pak tu máme nástroje, tady si vyrábíte v podstatě jakoby ty vaše vrtačky, zbraně, tyhle ty pily na rozřezávání věcí a svářečky, případně bomby na plyn, na hydrogen a kyslík, a když to chcete vyrobit, jednoduše ten assembler vám to vyrobí, stejně tak jako ty pláty, jenom na to potřebujete samozřejmě ten nikl, kobalt, křemík, co tady je, jo, takže to tam takhle hodíte, tady mi to píše error, že ty věci na to nemám. Pak jsou tady malý bloky a velký bloky, a tohle to je jenom spíš takový ulehčení, ono to ten blok samo o sobě neumí vyrobit, ale ulehčí mi to výrobu v podstatě těch věcí, že si to nemusím pamatovat, protože já když vím, že potřebuji vyrobit reflektor, tak si ho tady najdu, nebo prostě třeba to kolo, najdu si to tady, tady si to nakliknu a ono mi to vyrobí přesně ten konkrétní počet těch součástek, který potřebuji na výrobu té jedné věci. Jo, takže tady vidím, že mi to vyrobí ty konkrétní pláty a ty malý ocelový trubice, co na to potřebuju. Stejně tak je to u těch velkých bloků, jo, tam není žádný rozdíl, sedadlo spolu jezdce, vidím, že potřebuje 20 vnitřních plátů a 20 konstrukčních součástek, montér už to hnedka vyrábí. Tyhle ty věci, které vy potřebujete potom na to svařování, si v podstatě jakoby potom najdete tady v tom menu, který otevřete Gčkem, řekněme, že potřebuju to sedadlo spolujezdce. Postavíte ho, já to tady ukázat teď nemůžu, protože jsem v Creativu, teda mám pocit, že to nejde, myslím. Postavíte to a potom to svářečku sváříte s tím, že v inventáři u sebe musíte mít ty konkrétní věci, který vlastně to potřebuje, jak jsme si ukazovali v tom G-menu. To znamená, že bych musel mít u sebe těch 20 konstrukčních součástek a 20 vnitřních plátů, abych postavil tohleto sedadlo na velkou i malou loď. Potom to můžu svařit. Jak jsem říkal předtím, i ta rafinérie, i ten assembler potřebuje energii. To znamená, že vy v první řadě musíte mít blokem spojený s ní nějaký zdroj energie, řekněme třeba v podstatě klasický malý reaktor, který vy si dáte na stej, aby byly blokama propojený, prdnete do něj nějaký uran a tím vám to bude fungovat. Když to napájen nebude, tak to fungovat nebude. Ze začátku v podstatě v každém survivalu spíš začínáte se solárníma panelama. To může být trochu problém, protože tato rafinérie třeba, když se koukneme a najdeme si, tady uděláme filtr, tak vidíme, že
ona potřebuje 1 kW, jo, teďkon v podstatě jenom, když nefunguje. Pokud začne vyrábět, to si hnedka ukážeme, já tady vezmu uran, ten se vyrábí docela dlouho třeba, tak si vezmeme nějakou uranovou rudu a já když ji tam hodím a začne vyrábět ten uran, tak už spotřebovává 560 kW, což je dost a na ty solární panely to úplně není jednoduchý utáhnout. Navíc samozřejmě, když máte potom noc, tak je to problém. Poslední věc, kterou bych rád ukázal tady v tom, je to zjednodušení v podstatě toho, když si tyhle ty věci propojíte. Vy, abyste nemuseli nosit z rafinérie do toho assembleru ten materiál, tak si to můžete propojit transportníma trubicema, budeme si ukazovat ještě ve videu, které bude o transportním systému, a ty transportní trubice jednoduše prostě napojíte na ty výstupy, nikam jinam to napojit nejde. Já to tady budu muset udělat trochu zatočeně, takže si vemu tuhle zatočenou, tak tady to takhle vytáhnu, například sem, samozřejmě teďko nehrajeme na žádný jakoby na žádnou estetiku, tak dám to sem a tady vám ještě můžu ukázat transportér, což je v podstatě v angličtině conveyor, což je v podstatě taková jakoby křižovatka. Tohle to, když dáte kamkoliv, tak vám potom můžete odsud vytahovat trubky do všech těch 6 směrů. Jak vidíte, trubky už nám svítějí jakoby zeleně. To je proto, že už je to nikam napojený. Kdybych ten transportér odstranil, začnu svítit červeně, to znamená, že ta trubka, ten transportní systém fungovat nebude, protože to není nikde zapojený. Přidáme tam ten konvejer a nakonec tady dáme jenom trubku. A tím pádem jsme si propojili assembler a tu rafinérii. V podstatě, když se potom podíváme a kdybychom odsud všechno vyházeli, tady to je ten druhej, a vezmeme si, tady vyhodíme ten uran ještě, tak ten materiál, uděláme si nějakou železnou rudu, tak teď jsem si to zavřel samozřejmě a v assembleru si nastavíme výrobu železných plátů, musíme si vybrat ten náš. Vidíme, že to nemá dostatečné množství surovin, takže to nevyrábí. A my v podstatě dáme do rafinérie to železo a začne vyrábět, tak ten transportní systém se postará sám o sobě o to, že to předá potom do toho assembleru. A ten začne ty pláty vyrábět, jo. Vidíte, že ono to samozřejmě chvíli trvá, ta rafinérie to musí zpracovat, nějakou dobu trvá, než to tam pošle do toho inventáře toho montéru, jo. Tady vidíte, že se to tam posílá postupně, ono už nám to asi došlo nejspíš. Já toho udělám víc, aby jsme viděli. Tak. Dáme toho tam 20 000, aby jsme viděli, jak to funguje, protože ono to došlo hned. Jo, tak si můžeme všimnout, že ten assembler už nám vyrábí, dokonce to i slyšíme. Jo, protože si sám bere prostě přes transportní systém z rafinérie ten materiál. Pokud budete se základnou nebo nějakou loď, která jakoby bude mít nějaký takovýhle výrobní kapacity, tak si to rozhodně vždycky propojíte, strašně to ulehčí práci. Tady, když potom se koukneme a najdeme si ten montér, tak my mu můžeme zakázat to, aby si to bral, jo, tady tímhletím to vypnu. Takže potom si to brát nebude a kdybyste to prostě jakoby třeba z nějakého důvodu chtěli, aby to nedělal, tak to tady můžete vypnout. Režim kooperace si vysvětlíme někdy jindy, až budeme řešit vlastně ten transportní systém dopodrobna. Největší ulehčení, který potom můžete udělat, je v podstatě, že ještě tu rafinérii si prostě nějakým způsobem napojíte a dáte si na ní třeba konektor stejný jako je tady a tou lodí k tomu potom zacouváte a když potom nastavíte v podstatě tu rafinérii tak, aby si brala ty zásoby, to znamená
použít transportní systém, tak ona jakmile se spojíte tou lodí s tím konektorem, tak vám se vám to z té lodi vysaje. Všechny ty materiály jdou rovnou do rafinérie a tam se rovnou zpracovávají. A vy potom jenom přijdete a řeknete si, jo, potřebuju si vyrobit prostě nějaký 200 trubek. Tak to jenom dáte a pokud rafinérie ten materiál bude mít prostě zpracovaný, bude někde v nějakém kargu, tak ten montér si to sám vyžádá a ten materiál vyrobí. Případně ten konkrétní komponent. Tak, já si myslím, že pro začátek a pro jednoduché vysvětlení tohoto zpracovacího systému a těžebního to stačí. Samozřejmě v těmhletím věcem, hlavně tomu transportnímu systému, se budeme vědomat dopodrobna, protože je mnohem komplikovanější než jenom takhle stavění trubek. Existují tam různý filtry, třídiče, sběrače, vyhazovače, takovýhle věci. Všechno tohleto můžeme jakoby probrat v nějakým z následujících videí, ale pro začátečníky a pro začátek na vysvětlení toho, jak vůbec stavět věci a jak vlastně si z té rudy, kterou si natěžíme, vyrobit prostě ty konkrétní komponenty, abychom mohli si postavit tu naši loď. To bohatě stačí. Takže to bude pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak hlavně dejte like, pokud nemáte, dejte mi odběr, sdílejte video, sledujte Facebook, kde vlastně informuju o tom, kdy budou další videa, kdy budou nějaký live streamy a tak dále. Samozřejmě v každém live streamu pořád ještě soutěžíme o herring klíč v každém jednotlivém streamu, streamy jsou ale náhodný, informuju o tom vždycky ten konkrétní den nějak prostě pár hodin dopředu a to bude pro dnešek všechno. Mějte se krásně, hrajte Space Engineers, ahoj.